zalomený někde v úrovni pasu, kdo pánev v retroverzi, tak samozřejmě zamknete tu dutinu břišní, stlačíte, neumožníte fungovat tu bránici, která takhle při té vyvýšené poloze se dostává do aktivity daleko lepší, protože kdyby ležel pacient horizontále, tak ten posturální sval, kterým ta bránice je v nevýhodném postavení. Takže i z naší strany podporujeme tady to polohování směrem nahoru do té vertikály, ale musí ta bránice být volná, musí tam být volné břicho a musí být umožněn ten kaudální sestup té bránice. Proto by to zalomení by mělo být v úrovni kyčlí a ne někde výš, neměla by tam být kyfoza v tom trupu. Jo? Toho dosáhneme jednak, že když zvedáme do té vertikály to lůžko, že posuneme co nejvíc, jako kdyby hlavu směrem nahoru a pokud nám ten pacient sjíždí, tak toho hada, kterého dáváme na ruce, se dá dát i pod koleny, tak ať se zajistí jako kdyby pánev, anebo se ta kdyby postal na polohe tím, že se ty kolena trošku nadzvednou, jo? Že vám potom nebude ten pacient tolik sjíždět. Další velice důležitá věc je polohování horních končetin, které by měly podporovat jako kdyby tu ventilaci jako takovou. Pokud chcete podpořit pacienta ve ventilaci, měl by mít stabilní polohu a ten kontakt trupu by měl být co největší, to znamená i trup, i ramena, lopatka, všechno by mělo naléhat. Jo? Zase se dostáváme trošku do takového sporu s tím, že chceme působit antidekubitně, proto tam dáváme ty kuličky, proto tam dáváme ten polohovací materiál. Takže zase nějaký kompromis. Já vždycky tam dávám i toho hada, který tady byl. Radši mám určitě ty původní širší hady, kteří mají ty kuličky, mají jich víc a nejsou tak labilní. Jo. Většinou, když potřebuje upravit tu polohu, to, co se nám nelíbí, co se občas objeví, takže ty hadi jsou prostě vtažený až někde pod ty ramena a ten pacient má vlastně ty ramena v takové protrakci. Tím pádem mu zamknete celý hrudník a on se nemůže pořádně uvolnit ten hrudní koš, ta plíce se tam nemůže rozednout. Proto, když budeme polohovat, tak vždycky jako kdyby dáme ten polštář kousek níž, tak ať jako kdyby lopatka nalehne na podložku, ale nenutíme tím polohováním vlastně to rameno té protrakce. Zajistím tím polohování jako do elevace, protože tady budu křížit ten polštář. Stejně tak na druhé straně. No. To znamená to, co jsem hlavně chtěla říct, aby ten polohovací had nebyl vytažený někde až tady k uším, nebyl úplně pod těma ramenama, ale ta elevace začínala o kousek níž. Tak, aby ty lopatky mohly ležet, aby ty ramena se dostaly do šířky a ten kontakt toho hrudníku na té dorzální straně, aby byl co největší. No? Takže to jsou ramena. Pokud budu modifikovat postavení horních končetin a ten pacient není natolik neklidný, že by si měnil to postavení sám celou dobu a můžu napolohovat, tak vždycky budu preferovat zevní rotace. Že zevní rotace horních končetin se mi bude přenášet na trup přes ty ramena a zase bude rozevítat ten hrudník a zlepšovat možnost té ventilace celkově. No. Dále, co musím upravit, je poloha hlavy. To, co tam nechci, je záklon hlavy. No. Pokud pacient v záklonu bude se vám špatně ocávat, pokud je schopen nějakého odkašlávání, tak v záklonu to nikdy neudělá. A ta ventilace, pokud on se má aktivně spolupodílet na ventilaci, tak ten záklon hlavy tam nemůže být. No? To znamená povytáhnout ten polštář kousek nahoru a podporovat jako kdyby to správné nastavení té hlavy bez toho záklonu. Na těch dolních končetinách odpovídá ten kyčlí kloub zase těm horním, to znamená v kyčli podporu mírnou zevní rotaci a nechci tam jako kdyby ty kolena k sobě, nechci tam vtočení těch nohou dovnitř. Jo? Budu podporovat mírnou semiflexi kolenou, jo? A mírnou zevní rotaci. Jo? Zevní rotaci v těch klíčových kloubek, rameno, kyčel. Jo? Tak, tohle je ta základní poloha, respirační polohování, které by mělo být dlouhodobé a pacient měl vydržet. No. To, co jsem ještě říkala, jako kdyby ta kontraindikace trauma, pokud máte pacienta po traumatu pánve a mnohdy leží pacienti, kteří po traumatu pánve nejsou stabilizovaní, nejsou po operaci z jakéhokoliv důvodu, nebyli připuštěni k operaci a odlehávají 6 týdnů. Nějakou dobu klidně můžou být na akutním oddělení,
Měli jsme pacienta, který byl velmi poraněný, byl tam měsíc, 2 měsíce byl na jípce áru a ten pacient měl úplně rozvrcenou pánev, včetně lopatky a větší žeber. Jo? Takový pacient se nedá polovat do takových vysokých poloh. Jo? To vám traumatolog zakáže, zase jde o nějaký ten kompromis. Tak zase jednak u toho polohování a stejně tak u té mobility, přetáčení na boku, my se dostaneme ještě do té mobility. Takže tam taky záleží na úchopu a záleží na tom, jestli vám ten lékař povolí polohování na oba boky, nebo jenom preferuje, bude preferovat třeba jeden z těch boků. No? Tak, tohle bylo respirační polohování na zádech. Než změníme polohu, tak jenom to, co můžete využít, jak kdyby vy při tom ošetřování k té fyzioterapii plic. První, co musíme, je upravovat polohy, druhé, co musíme, je uvolnit hrudník, jak měkké tkáně, tak jako kdyby ten hrudní koš. Uvolnit měkkým tkání, bazální stimulace, znáte většina z vás takovou tu masáž uvolňující hrudník. Z naší strany je to jenom vytírání mezi žebří směrem jako kdyby k té sternální kosti pro uvolnění. Je to jednak i zase zasazení těch ramen směrem do široka, tak ať ty lopatky nalehnou, ať ten pacient získá tu stabilitu a může se prodýchnout. No? Patří do toho míčkování, molitonové míčky, tady na místním áru a i těch jítkách u nás v nemocnici jsou běžně využití. To míčkování je o tom uvolnění kůže pod koží, prokrvení a schopnosti lepšího roztažení toho hrudníku. Ten míček musí, jako když před sebou táhnete, tak tam musí tvořit takovou řasu kožní, těmně se tlačí a míčkuje se směrem ven, tak ať se zase rozevřou ty ramena a ten hrudník ať se uvolní do možnosti pohybu. Jo? Míčkuje se v několika tazích, u žen se vynechává prsní žláza. Na konci toho tahu, na konci toho hrudníku se vždycky mírně počká, tlačí, tak ať jako kdyby se ten pacient může sklidnit, jo, chviličku. Dělá se jedna strana, druhá strana, záleží na vás, jestli začínáte od spodních žeber nebo od těch horních. Takže témičkování směrem nahoru. Co můžete ještě využít pro podporu dechu, je kontaktní dýchání, kdy přikládáte ty ruce jako kdyby na ten hrudník a musíte rozlišit, v jaké fázi nebo v jaké lokalitě ten hrudník jako kdyby ošetřujete. Horní hrudní dýchání, tam se hrudník rozvíjí směrem dopředu, jako nahoru a dolů. U toho spodního hrudníku kontaktujete nejlépe tu laterální stranu hrudníku, to znamená ze stran, a podporujete rozvírání toho hrudníku do nádechu do široka a s výdechem pomáháme jako kdyby těm žebrům směrem dolů. A ten střední hrudník je takový diagonální pohyb, kdy zase do nádechu couváte a čekáte, až ten hrudník vás doběhne, s výdechem pomůžete směrem dolů. No. Pokud je ten pacient po fraktuře žeber, tak samozřejmě netlačím, ale můžu o to více třeba pracovat na té druhé straně. Na té straně, kde je ta fraktura, jenom chvilku přiložím a počítám s tím, že prostě tam opravdu ten dech navedu, funguje to, je to ověřeno. A pokud chci třeba trošku víc tam dostat ten dech, tak naopak tu stranu, která není traumatizovaná, tak přitlačím. Jo? Zadržím ji do nádechu, nepustím tam ten nádech a automaticky ten vzduch mi půjde na tu stranu druhou, kde mám jenom jako kdyby přiloženou jemně tu ruku. Jo? Takže to je kontaktní dýchání a půjdeme potom teďka do změny polohy, pokud nemáte někdo dotaz. Asi ne, půjdeme dál, začínat čas. Takže půjdeme na bok. U té polohy na boku zase záleží, co od té polohy čekáme, co potřebujeme. No. Pokud chceme odhlenit, tak nemůžeme zůstat tady v té semirekummentní poloze, protože běžná, tady v té vyvýšené poloze vám bude přirozeně drenovat jenom horní část plic, protože ten dren, ty hleny jdou samozřejmě s gravitací. To znamená, že když budete polosedět nebo sedět, tak se budou přirozeně čistit jenom horní část těch plic. Pokud chcete drenovat ten spodek a chcete zachovat tady tu zvýšenou polohu, tak tam musíte přidat aktivní nějaký prostředek, to znamená vibrace, dýchání proti odporu, něčím, co prostě dostanete ty hleny ven. Jo?
Pokud sami víte, že pacienta, když budete mobilizovat v rámci hygieny, tak daleko nejlépe odhlení, daleko lépe, než když tam sedí sám v tom lůžku. Pokud chcete mobilizovat odhlení u pacienta, musíte mobilizovat pacienta samotného. Jo? Proto, když chcete dostatečný efekt od té rehabilitace, tak je zase pro nás z naší strany velice důležitá spolupráce s vámi. Domluvit se, dneska máme problém odhlenit, zaletuje se nám, jsou typicky spirální pacienti s hlenovými zátkama. Takže se domluvíme, kdy budou podány úkolytika pacientovi, kdy bude hygiena, jestli zvládne ten pacient jako kdyby tu zátěž fyzickou v rámci hygieny plus do toho ještě cvičení. Jo? A proto odhlenění pacientů, kteří nejsou aktivní, nemají třeba hranici u těch spinálních pacientů, je velice důležité chodit na ty boky v horizontální poloze, aspoň na chvíličku, v rámci té hygieny. Jo? Pokud nechcete, aby ten pacient dlouhodobě se trval v té horizontální poloze z důvodů, které už tady byly zmíněny, tak je nejlépe tu fyzioterapii časovat současně s tou hygienou, v rámci které, jak jsme viděli před chvilkou, ta horizontální poloha je prostě dosažena. Jo? Takže půjdeme na chvíličku tady s modelem do rovna a půjdeme na ten bok. Pokud je ten pacient těžce mobilní, tak zase využíváme dopomoc sester určitě, protože je výhodné, když už jsme na tom boku a ten pacient víme, že nám odhlení, tak je ideální, když ta sestřička je po ruce, jednak si hlídá všechny ty hadice a jednak je schopná aktuálně odsát to, co prostě potřebuje, to, co zrovna odhlení ten pacient. Pacienta posuneme kousek na bok a půjdeme na bok. Obrčíme nohy, pokud to půjde. A pacienta, když navádí na ty boky, tak je vždycky lepší, když jdu prostě za tlak za oblastí kořenů. Když ho taháme jako kdyby za akr. Tady byl předtím dotaz, jestli si někdo hlídá hlavu, pokud máte spirálního pacienta, tak tam vždycky musí být člověk, který tu hlavu hlídá a udržuje, až dosáhnete stabilní polohy na tom boku, tak je možnost tu hlavu jako kdyby odložit, vždycky musí být fixovaná Philadelphia límcem, pokud tam ta léze je v oblasti krční páteře. No. Tak, já do toho lůžka musím jít, já nevím, jestli máte nějakou podložku, běžně u pacientů, kteří jako kdyby jsou na těch ádech a jsou infekční, dávám buď ještě další prostěradlo nebo ty jednorázové podložky, tak ať tam můžu vlézt jako kdyby celá, protože kdybych se měla nahýbat přes lůžka, tak mě ty záda bolí už jako kdyby bylo 5 dní. No. Máte tam? Děkuji. Pokud já mám pracovat s tím pacientem a ta práce je poměrně fyzicky náročná, tak se k tomu musím postavit tak, ať jako kdyby netraumatizuji sebe. Velmi důležité je postavení spodního toho ramene, které musí nalehnout. Nesmí tam být jako kdyby podložené zase v té protekci, takže povídáno rameno směrem ven. A tady ta paní má strašně pohyb vylokem. Je lepší, když ten pacient je schopen si tu ruku dát prostě normálně po nohavu. Jo? Ta spodní horní končetina záleží, kde budu pracovat. Na tom boku jednak zase můžu kontaktně jako kdyby dýchat s tím pacientem, že si chytnu ty spodní žebra a podporu to stažení toho pasu do toho výdechu, do nádechu pouštím, čekám, koukám se na monitor, dívám se na pacienta, sleduju jako kdyby rukama možnost toho pohybu toho hrudníku. Pokud chci toho pacienta odhlenit, tak vždycky tady tyhle pohyby dělám z vibrací do výdechu. Tak ať odlepím jako kdyby ty hleny, to znamená, že když bude vydechovat, tak půjdu do těch vibrací. Jo? Opřu se tam tělem, záleží, jestli tam je fraktura, tak tam prostě nebude takový tlak, jinak ten hrudník pružný a snese ty vibrace s tím tlakem. Jo? Směrem dolů do výdechu. Vibruju nahoře, vibruju tady a vibruju buď jako kdyby v jednom místě, anebo můžu vibrovat i stahem. Jo? Pokud budu vibrovat v rámci nějakého tahu, tak musím zachovat jako kdyby ten směr, kterým chci dostat ty hleny. To znamená směrem k tomu stehnu, směrem nahoru v rámci odvodu toho sekretu.
Stejně tak, ale musím ošetřit jako kdyby ty záda. Takže když budu na té zadní straně, tak můžu jít tou zadní rukou, tak budu směrem nahoru, můžu jít oběma najednou, klidně, když to potřebuji. A je důležité projet celé ty záda až směrem, jako kdyby k tomu krku. No? Ten pacient, pokud je nestabilní, neuleží tuhle polohu, já se tam vždycky klečím, mám ho opřená o sebe, pokud potřebuji, tady v těch polohou jsme vždycky dvě, minimálně já a sestra, nebo jdeme dva, fyzioterapeuté. Prosím. A když se potřebuji dostat tady směrem jako kdyby pod ruku, tak je lepší, když tu ruku mi někdo přidrží. Jo? Tenhle pohyb. Směrem nahoru. Tady holky ukazovaly, že děláte masáž těch zad. K té masáži, když přidáte ty vibrace, tak efekt toho ohlednění tam bude určitě vždycky větší. Jo? Takže než se zbytečně jako kdyby doplňovat nejdřív jedna, potom druhá, tak spojit tady tu terapii do jednoho. To, co bych tady chtěla ještě zdůraznit, jsou ty poklepy, které někteří lékaři stále vyžadují a my se s nimi stále do nekonečna dohodujeme. Poklepové masáže jsou dneska obsoletní metodou, kterou prostě by se neměla využívat, protože tam hrozí kolaps té plíce, zalepení, vznik atelektáz, a které už prostě se daleko těžko potom řeší. Jo? Jsou na to několik studií udělaných, opravdu vibrace, jemnější vibrace úplně stačí. No? Do toho sedět. Já můžu poprosit, my tady na sebe možná spíš využijeme tady mladíka odvedle, ale tím pádem musíme rozetnout jo, už jenom se a už to bude, jo? No, tak jsou to tak, ještě dostaneme pacienta do sedu. 7 čelství. Tak, takže si slíkat. Co? Lehnu do sedu. Oni chtějí vzdechat. Tak, když má pacienta v sedě, je velice důležité, aby ten pacient měl zajištěnou oporu od dolní končetiny a snažíme se, aby byl schopen se opřít i ty horní končetiny. Že tím si zajistíte aktivaci těch pomocných dechových svalů. Tady ta poloha se u pacientů, kteří jsou ventilovaní, běžně dosáhnete, pokud jsou jakoby přivědomí a jsou schopni nějaké spolupráce, tak jim velice pomůže k tomu odlaní ta vertikalizace. Kromě toho, že máme kontakt dolních končetin, kontakt horních končetin, kdy učíme jako kdyby aktivní oporu, tak ať vám zaberou, tak chceme, aby se dostali jako kdyby do vytáčení toho trupu. Jo, tohleto. Kdy vám vyrostl směrem ke stropu, tak ať se protáhne ten trup a zase uvolní tu bránici pro ten kaudální pohyb, ať se může prodýchnout co nejvíce. Tady u toho, v této poloze, pokud padá hlava, zase zaberu za hlavu, vytáhnu směrem nahoru, nesmí tam být ten záklon. Jo, ti pacienti mám, buď vám padá vlastně ta hlava dolů, anebo do záklonu, takže když to potřebuje, přidržím za tu hlavu a jdu tam na takové lehké trakce a zároveň si držím ty ramena. Jo? Co je další věc, co podporuje, aktivuje nějaký dech nebo ventilaci, rotace, cílené rotace s vytažením toho trupu směrem nahoru. No? I tedy v té poloze určitě kontaktní dýchání, všechno, co jsme říkali už v rámci toho lehu. No? Ještě jedna poznámka, ze sedu půjdeme do stoje na chviličku. Proč stojí? V tom stojí se vám uvolní kyčle, uvolní se vám pánev a ta bránice je schopná vlastně 100% pracovat. U toho stoje ten pacient by měl mít oporu tady od rameny, tak ať se aktivně zetře, ramena se do široka, to, co jsme korigovali jako kdyby v tomhle, že tam to stojí. A tady, i kdyby ten stoj trval minutu, 2, má velice dobrý efekt na tu ventilaci. Ta bránice se dostane jako kdyby hodně nízko,
proventiluje směrem dolů a ty dechové objemy jsou velké. Jo? Takže s pacientem určitě dostoje na chviličku, nebo když ho přesunete do křesla, tak než jenom přehucnout, a pokud to jde, aspoň na tu chvilinku postát. No? Máme prostor něco, krátce orofaciální nemáme. Ani dvěř. Tak děkujeme. Tak, my moc děkujeme našim kolegyním. Tady jsme jenom zdůraznili, že opravdu pro tu dokonalou péči je ta multidisciplinární spolupráce nezbytná. My ještě na ARO teď budeme zkoušet další obor, a to je ergoterapie, tak ale o tom až někdy do budoucna, protože to je takový pilotní projekt pro naše pacienty. My se vám tedy mnohokrát omlouváme, ale zveme vás do našich prostorů mimo sál, abyste se občerstvili, a další program bude začínat zde ve 11:45. Pro tuto část jsou vypracovány následující postry, a to tedy, jak už jsem tady znal, chlorhexidin a jeho využití v prevenci sepse, dále prevence infekčních komplikací u invazivních vstupů, a potom bych dal chviličku slovo kolegyním z interní kliniky, které mají 2 postry připravené, a to na téma provedení akutní eliminační metody pacienta v septickém šoku a centrální žilní přístupy pro očišťovací metody. Pro všechna ta doporučení, které se snažíme implementovat do praxe v ošetřování invazivních vstupech, vycházíme ze souhrnu doporučení Guidelines for the Prevention of Intravascular Catheter-Related Infections z roku 2011. Jsou to takové brožurky, máte možnost si vzít tuto brožurku potom u vchodu jako dárek od firmy Teleflex, která vlastně spolu vydala tady tuto brožurku, přeložila, a jsou teda tam 2 brožurky. Jedny jsou pro uroinfekce a jedny jsou právě pro ty katetrové infekce. Hned na začátku té brožurky je systém pro kategorizaci úrovně, tak jak včera v těch přednáškách už probíhalo. Je to systém kategorie 1A, 1B, 1C, 2 a nerozhodnuto. Co se týče tedy péči o centrální žilní katetry nebo vůbec invazivní vstupy, samozřejmě postupujeme u našich pacientů stejně jako při všem ostatním, takže osobní ochranné pracovní pomůcky, ošetřování za přísně aseptických podmínek. V naší nemocnici je pro tuto problematiku vytvořen doporučený operační postup péče o centrální žilní katetry, z kterého jsme de facto vycházeli při tvorbě indikátoru kvality, který včera tady prezentoval můj kolega Palošvec. A já bych se tedy pouze okrajově k němu vrátil. Musíme si uvědomit, že infekce krevního řečiště je definována jako výskyt infekčního původce v krevním řečišti a mortalita může být až tedy 32% u pacientů na intenzivní péči. Důležité je si uvědomit, jak ta infekce může přes ten centrální žilní katetr, budu se tedy víceméně věnovat jenom těm centrálním žilním katetrům, ale samozřejmě platí to pro periferní katetry a arteriální katetry. Důležité je si uvědomit, jak vlastně může ten infekt vejít do toho organismu. Takže samozřejmě extraluminální šíření anebo intraluminální šíření. To extraluminální šíření nejčastěji ruce personálu, okolí vlastně toho vpichu, místo toho inzerce katétru, zkontaminovaného obvazu, může tam být kontaminace samotného krytí a vlastně šíření toho agens do cévy. A pak to intraluminální šíření, tam je kontaminace veškerých spojek, infuzátů a podání vlastně nějakého kontaminovaného léku a podobně. My tedy v rámci našeho indikátoru kvality jsme se zaměřili z té sesterské strany tedy na prevenci místa zarudnutí, místa inzerce centrálního žilního katétru, kde máme vytvořený takový vnitřní manuál na klinice zavedení a péče centrálního katétru na Karim na Ostrava, kdy tedy je jasně napsáno, že do toho hodnocení jsou zavzaty všechny katetry, ale do samotného výsledku indikátoru kvality pouze katetry zavedené, ošetřované a odstraňované na mateřském oddělení, tak jak včera kolega zmínil. A máme tady 2 takové rámečky, kdy jeden je tedy pro zavedení centrálního katetru a je tam jasně definováno, že lékař musí použít
maximální sterilní bariéru, tedy čepici, ústenku, sterilní rukavice, empír sterilní a pacienta musí zarouškovat velkým sterilním rouškováním, tedy pacient by měl být kryt od hlavy až tedy přes špičky nohou. To všechno vychází z těch doporučení, které nalezete v té brožurce. Všechno jsme vlastně implementovali do toho doporučení z těch guidelinů 2011. My vlastně, když zavádíme katetry v našem oddělení, tak sestra, která asistuje lékaři při tom zavádění, vyplňuje ten kontrolní formulář, indikátor kvality, kde tedy jak nalepí štítek pacienta, napíše datum, napíše, kde teda, na kterém oddělení je zaváděna ta kanila nebo ten katetr, označí vénu, do které je tedy zaváděna a dále vlastně vykřížkuje to, co ten lékař použije při tom zavádění. Mělo by se to opravdu dělat svědomitě, že pokud ten lékař si nevezme tu čepici nebo použije pouze malé rouškování nebo malou roušku s otvorem, měla by to tam do toho papíru zaznamenat. Není to o nějakém bonzování nebo tak, ale prostě upozorní na ten problém, protože v momentě, kdy se nám u toho katetru vyskytne zarodnutí v místě vstupu, tak abychom věděli, jestli je to tedy dáno tím, že nebyla dodržena ta maximální sterilní bariéra, anebo potom můžeme odvíjet od toho se, kde tedy byl ten problém. Takže opravdu se tím musí spravedlivě křížkovat, co ten lékař použije. Další vlastně ten rámeček na tom oranžovém slajdu je tedy ošetření centrálního žilního katetru, kde je opět popsaný ten postup, který holky budou vlastně předvádět na tom modelu. A máme jasně dáno tedy, že používáme pro ošetření těch centrálních vstupů nebo těch invazivních vstupů používáme ty jednorázové balíčky Mediset pro suchý převaz, který vlastně je přímo sterilní penzeta, nějaké sterilní tampony, sterilní krytí, aby jsme opravdu dodrželi všechny aseptické postupy. My tedy v rámci indikátoru kvality používáme k dezinfekci 2% chlorexidinu 70% alkoholu, o kterém tady je vlastně už celé hlavní diskuze nějaká bouřlivá. A dále potom aplikujeme nebo přikládáme krytí těch katetrů a to máme dva druhy, a to buď tedy antiseptické krytí Bactigras a nebo s Tegadermem klasickým, anebo používáme právě ten Tegaderm CHG, který obsahuje gelový čtvereček s 2% chlorexidinem. A já bych poprosil malý vstup. Čo sa týka transparentného krytia Tegaderm CHG, tak hovoríme skutočne o krytí, ktoré je transparentné a do něho je implementovaný gelový polštářek, který je napustený 2% chlorexidním glukonátom. Toto krytie je ideálne na centrálne žilné katetry na prekrytie miesta v pichu a doporučujeme ho používať vlastne u pacientov, u ktorých viete, že ten katéter bude zavedený dlhšiu dobu ako 7 dní. Klinické štúdie preukázali, že to antiseptikum, ktorým je ten gelový polštářek napustený, dokáže pôsobiť na pokožku až po dobu 10 dní. Ono sa totiž preukázalo, že vlastne ten 2% chlorhexidin glukonát, ktorý je tu umiestnený, dokáže účinne vlastne až po dobu 10 dní kontinuálne znižovať vlastne úroveň tej kožnej mikroflóry pod hranicou dezinfekcie pokožky, teda až po dobu 10 dní. Pokiaľ používate Tegaderm CHG, tak určite je ideálne asi nastaviť nejakým spôsobom aj štandardy v nemocnici, ak je to potrebné, pretože tá četnosť tých prevezov sa znižuje, čo môže byť významným faktorom pri znižovaní zavedenia infekcie do miesta v pichu. Čo sa týka Tegadermu CHG, doporučujem ho aplikovať až ten druhý deň po zavedení centrálneho žilného katetru. A to z toho dôvodu, že ten prvý deň to miesto môže krvácať. A vy vlastne by ste to museli previazať, dokedy by postrádalo potom svoj zmysel. Takže ten druhý deň, toto miesto v pichu je už stabilizované, nekrváca, môžete aplikovať Tegaderm CHG. Ďalšia vec je, určite sú kontraindikácie, v tomto prípade platí, nesmie sa to aplikovať pacientom, ktorí sú alergickí na chlorhexidin glukonát. Ja som sa zatiaľ s tým nestretla, neviem, aká je prax, že ste mali možnosť na niečo naraziť, alebo sú to teda kojenci do 2 mesiacov, na tých, kde sa to krytie nemalo aplikovať. Do plena vlastne bolo poslané tento typ krytia, ale samozrejme sú k dispozícii ďalšie druhy, takže vlastne každé pracovisko si môže nájsť ten tvar, ktorý mu vyhovuje.
ještě jedna záležitost. Do pléna se zase pošla ještě takáto prehľadná kartička, která vlastně reprezentuje to, že ten Tegaderm CHG dokáže do seba absorbovat tekutiny. To znamená, on vlastně na začátku, kdo má teraz ten Tegaderm u seba, tak ten polštářek je pevný. Ale vlastně, keď máte protivejšího pacienta, tak ten gelový polštářek naberá na objeme, on vlastně absorbuje tu tekutinu a může nastat ten moment, že ten polštářek se vám vlastně rozpadne. On už absorbuje toľko tekutiny, že prostě se vám rozpadne a to je teda indikácia potom príkladne k skoršej výmene samotného krytia pacienta. Takže... Já děkuji firmě 3M za pěkný vstup, protože zmínil ty firmy, tak abychom měli ještě čas vzpomenout na kolegyně firmy Hartmann Rico, protože neustále zmiňujeme balíčky na převaz, balíčky na centrálu, balíčky na močovou katetrizaci a tak dále, takže bych předala ještě slovo, aby nám o těch takzvaných balíčcích řekli pár slov. Děkuji, tak já vám jenom v krátkosti představím naše medisety. Začínají centrální kateterizací, je nepřeberné množství, takže si každý může vybrat dle své potřeby. Pokud se jedná o tu intenzivní péči, máme ještě balíčky například pro anestezii. Dále potom máme chirurgické balíčky, jako je třeba suchý převaz rány, který se zde bude používat, odstranění stehu, malé chirurgické výkony nebo třeba šití rán a můžeme například skončit u dialyzačních balíčků, které se hojně také využívají v hemodialyzačních střediscích. Jediné plus, nebo velké plus těchto balíčků je, že je to nějaká standardizace postupů, máte všechno 100% sterilní, přijdete s balíčkem k pacientovi, použijete, vyhodíte a nemusíte se starat s nějakou resterilizací. Já děkuji za krátký vstup a já bych určitě poprosila potom kolegyně, aby nám ještě jednou ukázali přesný postup ošetření invazivního vstupu, ale než se tak stane, tak já jenom ještě k těm balíčkům chtěla říct, že určitě znáte více firm, které ty balíčky třeba na centrální katetry mají, myslím, že firma Teleflex s centrálkama mají, Brownie mají, Aspa, myslím, taky občas mají kolegyně kývalo, že ano. Takže není to jenom vyloženě firma Hartmann, tak abychom tady nepreferovali jednu firmu, ale nicméně to portfolio jejich je asi určitě největší. Takže já teď přidám ještě slovo Katce a Klárce a ti nám zopakují správné ošetření invazního vstupu. Takže aby si kolegyně nemusela sundávat vlastně rukavice, takže jedními rukavicemi sundám staré krytí, původní, zkontroluji to okolí toho místa té inzerce. Měla bych si vyměnit rukavice, provést hygienickou dezinfekci rukou a... Proto jsem tu já. Takže máme opět sterilní jednorazový set, suchý převaz, tamponky s chlorhexidinem 2% a tímto šetříme okolí vstupu. Dalším tamponkem se budeme snažit pod takové ty háčky, které tam bývají přišité, protože tam bývá největší zdroj infekce, zaschlá krev, zaschlé sekrety a podobně, takže se musíme snažit dostat i toto spod katetru. Necháme chvilku zaschnout. Já do toho jenom vstoupím. Já tady, když jsem vyhledával hodně informací o převazování vlastně centrální žily katetru, tak jsem objevil práce tedy, kde některá pracoviště doporučují ošetření nejdříve peroxidem pro odstranění koagul, staré krve, po zaschnutí, dezinfekce a teprve potom přiložení krytí. Já bych jenom dal takovou otázku do pléna, kdo používá peroxid při ošetření centrálního katetru? Nikde? Ano, tam mají peroxid. A potom, a tam taky, Hradiště. Tak jo. A potom tedy následná dezinfekce a to krytí. Zeptám se ještě takový malý výzkum, kdo tedy už používá Tegaderm CHG na pracovišti. Už nastoupené. Ostrava se hlásí.
Bez hlášení Ostravy. To je která nemocnice? Hradec Králové. Martin, ano, Martin se hlásí. Největší pravděpodobnost Bratislava. Takže velké nemocnice, jako někdo z malých nemocnic, chirurgie mohu mít. Tak to. Takže máme už zaschnutou dezinfekci. Vezmeme si takhle CHG, sundáme spodní folii a přilepíme tímto způsobem na katetr. Zafixujeme ne na obojek. Tady máme ještě takové malé lepky, tímto můžeme v úzovkách pozichrovat ten katetr, aby se nedislokoval. A důležité je ještě vlastně označit na tom krytí potom na tu papírovou část datum toho převazu a samozřejmě zavést všechno do dokumentace. My jsme tedy akreditovaná nemocnice, takže na to je dbán dvakrát větší důraz. Takže vzhled toho katetru, délka fixace ke kůži, ošetření a potom samozřejmě datum toho převazu. Já bych jenom si dovolil teda, já jsem to chtěl původně tedy připravit do nějakého PowerPointu, nestihl jsem to, večírek byl dlouhý. A poznačil jsem si tedy pouze pár bodů, které bych z té brožurky, kterou samozřejmě si dostanete, můžete si přečíst, jenom bych vybral ty nejdůležitější body, které se vážou právě k tomu ošetřování a vůbec doporučení prevenci katetrových infekcí. Velký důraz je kladený právě na tu odbornou přípravu. Školení, praktické nácviky a hlavně kontrola tohoto postupu a podobně. Dále tady bod, který má kategorii 2, ale denně vyšetřujte palpací přes krytí bolestivost místa zavedení katétru, při průhlednosti vlastně kontrola přes tu průhlednou část. V případě, že je tam nějaké zarbnutí, mělo by dojít tedy, nebo pokud máte neprůhledné krytí a palpačně se vám tam něco nezdá, mělo by dojít té kontrole. Já myslím, že včera bylo hodně zmiňováno o místech zavedení, kdy tedy femorální žila není primárně doporučována, to je kategorie 1A, takže nejsilnější doporučení. Doporučení je pro subklávii a jugulárku, s tím tedy, že pokud se jedná o pacienty, kteří by mohli dojít do chronického dialyzačního programu, tak by subklávka neměla být používána pro možnost nějakých stenóz, ale to my na začátku tedy většinou nevíme. Pak velký bod, kategorie 1B, vím, že holky mě za to moc nebudou mít rádi, je doporučováno používat při zavádění centrálních katetrů ultrazvukové navádění. Jo, takže je to doporučení, takže lékaři by opravdu měli pod ultrazvukovou kontrolou zavádět. K tomu ultrazvuku jenom pohybujeme se na sterilní oblasti, takže ta sonda musí být ve sterilním návleku. My používáme sterilní vaginální sondy, zase k tomu sterilní gel, který vlastně zlepší přenos toho signálu, takže ultrazvukové zavádění ano. Velká kategorie 1B taky použijte centrální žilní katétr s to nejmenším počtem vstupů nezbytných pro zajištění, zase pro komfort. Jako sestra u lůžka chápu, že je lepší mít 5 vstupů, ať si každý ten lék dám zvlášť, ať se mi tam nic nesráží, ale zase pozor, je to riziko. I hned odstraňte katetr, který je nezbytný. A pokud jsou to katetry zaváděné v nějakých emergentních situacích nebo bavíme se třeba o periferních katetrách zaváděných v přednemocniční péči někde na poli, v havarovaném autě, tak všechny katetry, které byly zavedeny, nebo nemůžeme deklarovat to, že byly zavedeny za přísně aseptických kautel, měly by být co nejdříve přepíchnuty za aseptický kautel. Při výměně katetru po vodiči, to taky včera zaznělo, by měly být vyměněny sterilní rukavice lékaře. Při zavádění centrál a všeho vlastně to už jsme říkali a to taky máme v tom našem doporučení, by měla být použita maximální bariéra sterilní a celý tento výkon by měl být prováděn v takzvané čisté zóně. Takže buď boxový systém, zákrokové sály a podobně, nemělo by se kanilovat na nějakých standardních pokojích mezi dalšími 3 pacienty a podobně. Co se týče přípravy kůže, ty guideliny nedoporučují nebo nespecifikují, který přípravek by měl být použit, dávají to všechno na stejnou míru, ať už je to chlorhexidin, PVP, jod nebo jodová tinktura nebo alkohol.
Mělo by se nechat podle doporučení kategorie 1B dezinfekční roztok zaschnout dle doporučení výrobce. U PVP jodu je to tedy až 2 minuty po nechání zaschnutí, u alkoholových přípravků je to samozřejmě rychlejší. Krytí místa inzerce katétru tam taky není jasně dané doporučení, je to kategorie 1A, kdy použijte buď sterilní gázu nebo sterilní transparentní polopropustné krytí místa v pichu. Krytí by mělo být vyměněno vždy tedy, pokud dojde k jeho znečištění či zvlhnutí. Nenamáčíte katétr nebo místa v pichu do vody, pokud nejsou ošetřeny proti zatečení. Tomášku, já tě musím přerušit, už to jsme slyšeli včera. Několikrát, takže abychom se posunuli dál, podívej se do své brožurky, co ti ještě chybí. Možná bude dobré zmínit i sterilní rukavice. Teď hledej. A mezi tím se určitě připraví kolegyně z interny, které tady mají 2 pousty, takže poslední... Kategorie 1. 2. Použijte nové sterilní rukavice před manipulací s novým katétrem při výměně po vodiči. Tak, a už konec. vzhledem k tomu, že toto doporučení jsme zmiňovali několikrát, tak poslední slovo. A ještě poslední slovo, abych tedy tím chlorhexidinem to dokončil, tak jsou na trhu dokonce chirurgické kartáčky, které jsou už napuštěné 4% chlorhexidinem. Můžete je použít jak klasické péči o ruce chirurgu, tak samozřejmě při toaletě pacienta, kdy potřebujete ošetřit nějaké místo, značně znečištěné například, takže ty jsou firma Unomet, taky na stánku mají. No, firma Unomet tu nebyla zmiňovaná, ale teď se nám to vnutila, takže máme tady takže podívejte se potom samozřejmě na stánek. Tak, já bych poprosila kolegyně, obě z interny, které mají, jsou tady přítomny? Jsou. Na krátký vstup. Já bych ještě k těm postům, protože ty posty jsou víceméně naší pracovní skupiny, tak by bylo hloupé, kdybychom si sami sobě hodnotili posty. Takže já jsem teďka tady pobíhala, vybrala jsem 3 kolegyně nezávislé, které nám potom sdělí, který ten poster je z jejich hlediska nejhezčí, nejbarevnější, nejpřínosnější a tak dále. A on bude ohodnocen potom finanční částkou malou. Takže prosím kolegyni, sama se prosím představte a povězte nám něco málo k vašemu poustru. Tak dobrý den, jmenuji se Veronika Smišníková, pracuji na transplantační interní kliniky, kde kromě péče o transplantované pacienty zajišťujeme i kontinuální a intermitentní akutní eliminační metody. Tím pádem se dostáváme tady k tomu poustru, kde ve scénátce tady máte moc hezky nafocené, jaké ty katetry zavádíme k těm eliminačním metodám. Posléze je tam kompletně nafocená příprava, jak už zde kolega zmínil. Máme tady moc hezky nafocený obrázek, protože my všechny katetry prakticky zavádíme pod ultrazvukem. Pak je posléze tady nafocené ošetření těch katetrů, které se neliší od způsobu ošetření, které předvedly kolegyně. Zásady toho ošetření, časté komplikace. A jenom jsem chtěla zdůraznit, že tady tyto katetry slouží výhradně na eliminačním sestrám, nikdo další by do toho neměl zasahovat. A pokud ano, tak jenom po domluvě a jednoduché dodržování přísného aseptického postupu. Teď bych předala slovo. Dobrý den, jmenuji se Bernařová Zdeňka, tak jak už řekla kolegyně, prosím. Já se omlouvám, jenom vstoupím do diskuze ještě paní kolegyni, ať teda potom nemusím znova. Quintův katetr nebo vůbec ten dializační katetr někdy bývá zaveden do femorální oblasti a samozřejmě to je problém. Jak to řešíte u vás na jípce? Pokud už to opravdu nezbytné a je to v té femorální díle, tak s pacientem je minimální manipulace, ano, přesně tak. Protože v momentě, kdy se pacient nějak zapolohuje, tak ten katetr, když tak jako se zalomí s tou nožkou. Problém teď se spíš snažím naznačit ten infekční, protože je to zdroj, je to genitální oblast, plény a tak dále. Takže máte tam nějakou vyšší ochranu, nebo pracujete standardně, nebo standardně a nemáte vytipováno, že byste měli větší počet katetrových infekcí v této oblasti? Nesledovali jste? Ne. Má někdo nějaké zkušenosti tady z té oblasti? Jsou tady dializační sestry nebo z interny? Vlastně z ADA, tam taky používáte nikdo nic. Takže já předám kolegyni druhé. Takže ještě jednou, dobrý den.
Jmenuji se Bednářová Zdeňka a řekla kolegyně, pracujeme na transplantační dívce. Jenom v krátkosti, protože to je takové specifikum a je to kazuistika, koho by to zajímalo, jak se na to přijde podívat blíže. Je to provedení akutní eliminační metod vyloženě kontinuálně. Ty kontinuální eliminační metody u sepse zároveň, kdy dochází k akutnímu poškození ledvin, jsou využity z 50 až 70%. Metody ovlivňují hlavní přežití nemocných. Ty vyšší objemy, pokud jsou nastavené, tak je prokázáno, že snižují hladinu cytokinu, hlavně ovlivňují zánětlivé mediátory, provádí se taky, nebo vedou ke snížení systémové zánětlivé odpovědi u kritických nemocných těžké sepsy a vlastně taky, jak už jsem řekla, s akutním selháním ledvin. Dochází ke tekutinové bilance, azotemie, acidobazické a elektrolytové rovnováhy. Tady těchto dvou kazuistik jsme využili kontinuální metodu venovenózní dialýzu, u druhé kazuistiky je to velkoobjemové CVVH, to znamená venovenózní hemofiltrace. Tady sami vidíte potom blíže, kdy jsme zjišťovali nějaký zánětlivé parametry zastají, máte tu od procalcitoninu CRP, ale taky kreatininy ureu a do těch kazuistik jde vidět, že tam dochází k velkému poklesu a že ty metody mají teda velké využití. Tak já děkuji kolegyně z transplantační dívky za krátký vstup. Říkám dobře transplantační dívka, říkám dobře. Takže má někdo dotaz k tomuto postru? Já myslím, že je dobré i tady tuto problematiku nějakým způsobem při tomto workshopu zmínit, protože to do intenzivní medicíny patří a týká se to samozřejmě invazivních vstupů a tak dále. Takže my děkujeme. Určitě, kdybyste měli zájem se s kolegyněmi spojit, ještě v kuláře nebo na obědě, tak je můžete oslovit. Já bych postoupila dál, protože ten program je stále dosti nabitý. Teď se dostaneme do části v podstatě prevence chirurgické rány. Takže předám slovo našim modelkám a moderátorkám v jednom, Katce a Klárce, které povedou další část tohoto workshopu. Děkujeme za slovo. My tak hledám světem. V této problematice všichni se na jednotkách našich oddělení setkáváme s pacienty, kteří mají ať už je nějakou operační ránu, či traumatickou ránu, nebo nějakou chronickou ránu. Ta rána vlastně to je porušení kožní integrity. A když my se s takovým porušením kožní integrity setkáme, tak co je pro nás důležité? Důležité se zajímat o to, jak ta rána vypadá, co nám od prvního pohledu, od prvního přičichnutí v uvozovkách řekne. Takže na té ráně sledujeme, jestli je klidná, jestli je zarudnutí v okolí, jestli je otok, endurace, jestli z té rány něco teče a co teče, jaký to má charakter, jestli ta rána zapáchá či nezapáchá. To jsou všechno první věmy, které my máme, jestli to pacienta bolí, pokud je nám schopen to říct samozřejmě, ale to jsou všechno první věmy, které my z té rány máme a musíme to monitorovat a musíme to zapisovat a vést dokumentaci. Tu ránu my vlastně dělíme nějakým způsobem na ránu akutní, ránu subakutní, to je rána, která se hojí déle než 7 dní, a ránu chronickou. Mezi ty chronické rány bychom mohli uvést dekubity, dehiscence, se kterými se setkáváme docela často, různé diabetické defekty, bercové vředy a jiné. Co je zajímavé na té terminologii, chronická rána se používala jako terminus technicus mnoho let. Znamenalo to, že to je rána, která se hojí déle než 6 až 8, 9 týdnů potažmo. Každá literatura to uváděla jinak a bylo to v úzovkách trochu zavádějící, takže
paní doktorka Andrea Pokorná přišla s myšlenkou, že by se chronickým ránám, že by se nazývaly nehojící se rány, non-healing wound, a myslím si, že je to daleko lepší název pro rány, které se nám hojí trochu déle, než bychom čekali, než je nazývat chronickými ránami, protože veme si třeba takový dekubitus, když nám vznikne, tak my už máme zařazený v uvozovkách mezi chronickou ránu, ale my jsme s našimi prostředky, s naší snahou, s naší ošetřovatelskou péči schopní ten dekubitus vyhojit dříve, než za 8-9 týdnů. Takže tolik k té terminologii, takové základní. Musíme si tedy všímat toho, co na té ráně je. Jak už jsem říkala, jsou určité komplikace, které přicházejí při ošetřování ran. Je to například krvácení, je to vznik infekce, je to nekrotická rána, je to dehiscence a podobně. Tady tohoto všechno my musíme nějakým způsobem tedy monitorovat. Ještě, abychom, než nám vznikne tedy rána, abychom byli nějak připraveni na tu prevenci. Ty guideliny, ta doporučení vlastně pro prevenci vzniku infekce chirurgické rány říkají, že když připravujeme operační pole, tak nemáme holit pacienta. To je základní problém, který vzniká. Uděláme těmi normálními předpy taková mikrotraumata, která dále můžou být tedy branou vstupu infekce. Takže doporučení říkají používat různé prostředky na klipery, klipery, nebo dokonce jsem četla depilační prostředky. A klipery mám, že tady je třeba tady zmínit zase další firmu, která se může pochopit kliperem, nicméně nemáme ho tady, takže zaměříme obrázek kamerou. Já myslím, že všichni znáte, ale a jestli nám paní kolegyně si mi tomu něco řekne, je to dobré. Já k tomu bych mohl povedala pár slov. Clipper to je chirurgický sklínací strojek, který vlastně vám umožňuje bezpečně odstranit ochopení. Tak jak to bylo vzpomínané, způsobuje ty drobné mikrotraumata, které můžou způsobit v konečném důsledku následně zánět, ale on vlastně stříhá ten vlas, to ochopení těsně nad pokožkou. Strojek vlastně vyzerá tak, jak ho vidíme na obrázku, a nemá baterky. On má dobíječku, takže vlastně je to zariadenie, které vy si kedykoľvek dobíjete, má ukazovateľ nabíjania. A čo je u toho zaujímavé, tak u toho strojku vlastně neníte čepelky. Je to maximálně bezpečné, nehrozí nějaké riziko prenesenia infekcie, Je to takáto čepelka, kterou si vlastně vyvindáte takto z obalu, nasadíte na ten kliper, pacienta oholíte, následně hodíte do podkového koša. Tak, děkuji za jasný stručný vstup. Já se zeptám tady do kolektivu, jestli někdo používá klipery. No, hematologie. Paní kolegyně, odkud? IKEM. A chirurgie Bohumín? Už ne? Dobře, takže nějaké vlaštovky jsou tady, takže můžeme si Takže další pokračování. Takže mezi další doporučení, která příprava toho operačního pole, tak zásadní doporučení jsou udržovat normoglykemii během operace a udržovat normoterapii. Tady tyhle tři věci jsou základními doporučení pro prevenci sepse z chirurgických rán. Dále jsem četla teda ještě další doporučení, ale to už jsou, nebo doporučení studie, kdy třeba pro zajímavost, že tady zmiňovaný chlorhexidin jsou nemocnice ve Spojených státech, které před operací pacienta umývají ve 4% chlorhexidinu. Tak jenom pro zajímavost mi to nedělá. Co se teda týče konkrétního převazu. Převaz operační rány by se měla dělat po 24 až 48 hodinách, toto je doporučení. Dříve bychom do operační rány v uvozovkách lézt neměli. Pokud je rána krvácí, měla by se nadkrýt, pokud krvácí hodně, mělo by se volat konzilium, mělo by se to řešit nějak jinak. My bychom neměli hned po operaci nebo do těch 48 hodin krytí od kryva.
Když už teda přistoupíme k odkrytí rány, tak já svýma rukavicema, jedněma rukavicema sundám staré krytí a Klárka, aby se nemusela znovu rukavicovávat, tak už bude pokračovat ve svých rukavicích. V tuto chvíli, když sundáme krytí, tak opět musíme sledovat ránu. Sledujeme pacienta, jak reaguje na sundávání toho krytí, sledujeme zabarvení, známky zánětu, jestli teče z rány nějaký exudát a jestli je tam nějaký otok a podobně. Musíme si rány rozdělit na rány čisté a rány infikované. Pokud má pacient více rána a jsou i čisté, i infikované, vždycky začínáme tou čistou ranou. Čistou ránu desinfikujeme pomocí našeho oblíbeného tacečku Medisetu, suchý odvaz, máme tam opět náš oblíbený 2% chlorhexidin a čistou ránu desinfikujeme první uprostřed nebo po délce té rány. Jedním tamponkem vyhodíme. Dalším tamponkem odesinfikujeme jednu stranu rány, dalším tamponkem druhou stranu rány. A přistoupíme k zalepení rány. Existuje několik způsobů ošetření, může to být odkrytý způsob, nebo zakrytý, nebo takový nějaký kombinovaný. Ten kombinovaný je to jenom teorie, co jsem četla, ale v vozovkách si to všichni můžeme nějak představit, když máme nějaké defekty macerované třeba v perianální oblasti a podobně, tak tam jak se snažíme, aby to větralo, tak ale aby tam teda nějaké krytí bylo. No a tady tyhle naše čisté rány můžeme krýt, ať už standardním krytím, nebo to tady někde máme, ale neukazujeme, nebo máme krytí, lepící krytí s polštářkem, různé mepory, operpory od různých firm, které nicméně by měly být jen na 24 hodin, protože tu ránu v tom případě musíte kontrolovat každých 24 hodin, nevidíte pod to krytí. A současné trendy ukazují také to, jak bylo zmiňováno už u krytí pro katetry, pro invazivní vstupy, tak použití různých folií, přes které tu ránu vidíte. Tady konkrétně my máme pomalinku v oblibě od firmy Promedica Opsite Visible, který je tvořen tedy folií a je v tom taková polyuretanová mřížka. Asi to uvidíte. Ta mřížka slouží k tomu, že může nasávat do sebe určité množství exudátů, ať už je to sanguinolentní exudát nebo nějaký čirý exudát. A přes tu mřížku na tu ránu ale stále vidíte. Tady je ještě jedna vrstva horní, která se sundá Klary. A toto krytí může zůstat na té ráně. My jsme si dali takový, protože samozřejmě firmy nám budou říkat, že čím déle, tím lépe. My máme maximálně 5 dní. Napíšeme na to krytí, kdy jsme ho tam nalepili a vlastně celých těch 5 dní, pokud je to funkční, pokud tam není opravdu hodně exudátu, hodně krve, tak ponecháme na ráně. Tím pádem do té rány nemá možnost vstupu žádná infekce. Je to pohodlné jak pro nás, tak určitě přínosem pro toho pacienta. Existuje různé jiné, určitě od jiných firmy, které používáme tady tohle a musím říct, že jsme maximálně spokojení. Samozřejmě jsou tam různé velikosti, my jsme zrovna trefili na malou paní velké krytí. Tak, pokud máme ránu infikovanou, tak ošetřování té rány probíhá opačně. Probíhá jakoby od okolí směrem dovnitř. Takže když si představíte, tak to sundá a ještě jednou proběhne desinfekce. Mám nový tacek. Nový tacek, nové rukavice, desinfekce, všechno proběhlo. A jdeme od širšího okolí směrem dovnitř. Takhle probíhá ošetření infikované rány. A na závěr, když máme tamponek ještě, tak ještě střed té rány. A potom přikročíme k použití krytí.
V rámci i akutních, i chronických ran vlastně se dají používat prostředky vlhké terapie, ke kterým se teda následně dostáváme, protože tam máme i odstavec vlhká terapie. Já bych tady k tomu, protože co se týče vlhké terapie, tato problematika si myslím, že je na několik dní povídání. Všichni máme nějaké zkušenosti, někdo větší, někdo menší, někdo s nějakým krytím, někdo s onakým krytím. Já osobně, abychom to tady zkrátili, si myslím, že pro sestru, potažmo i pro lékaře, je hodně důležité, aby uměl tady toto wound healing continuum, barevné rozdělení spodiny rány. Tady toto, když se sestry i lékaři naučí, tak jsou schopni určit, v jaké fázi hojení se rána nachází. Černá znamená nekróza, potom následuje černožlutá. Černožlutá, nekroticko-infikovaná rána, žlutá, infikovaná rána, žluto-červená, infikovaná, ale už nám z části granuluje, červená, ta už granuluje, červeno-růžová, granuluje, epitelizuje, růžová, epitelizuje. Tohle jsou znaky různých fází hojení rány. Tohle, když budete umět a naučíte se od různých firm používat jejich prostředky, budete vědět, na jakou spodinu rány máte co použít, tak je problém vyřešen a určitě budete mít velké úspěchy v hojení jak akutních, tak chronických ran. Já bych tady, máme firmu Promedica, máme firmu Hartmann, spoustu jejich prostředků, dám slova, jestli se chtějí vyjádřit. Tak já bych se jenom v rychlosti vyjádřila o našem hlavním produktu vlhké terapie, kterým je Tendervet. Pokud teda, jak tady bylo zmiňováno, ty barvy spodiny rány, tak Tendervet se dá použít na všechny typy rány a i na všechny fáze hojení rán. Tendervet můžeme použít jak na akutní, tu subakutní, tak i na chronickou ránu a fáze hojení od té nekrózy, fibrinového povlaku, přes tu granulaci i epitelizaci. Co je třeba dobré vědět, Tendervet se dá použít i na infikované rány, i na pacienta, který je pozitivní na MRSA. Takže opravdu Tendervet je takový unikátní polštářek, který ani nespadá do vlhké terapie, on spadá přímo do mokré terapie, protože tento polštářek je již aktivovaný ringrovým roztokem a on po přiložení na ránu aktivně tu ránu proplachuje, vyčišťuje a nastartuje tam tu hojení a granulaci. Nejprodávanější je Tendervet 24, ten je na 24 hodin a od minulého roku je nový, ten je ve fialové krabičce, jmenuje se Tendervet Plus a ten už je na 3 dny. Děkujeme. Nicméně tady můžete vidět, vzala jsem z oddělení náš košíček, kde je víceméně přehled všech krytí, které používáme na různé spodiny, na různé fáze hojení rány a opravdu je to o tom, že si to člověk ošahá, vyzkouší a sám pozná, jak která rána reaguje, s kterým krytí a získávat tímto zkušenosti. Já jsem ještě chtěla ukázat, to jsem asi omylem vzala, ale vlastně jsme vypracovali takovou tabulku, je to podle nových návrhů, jak se má vlastně přistupovat k ráně, je to time, je to v překladu tissue, tkáň, inflammation, zánět, M, moisture, hydratace, epithelization, epitelizace. A k tomu máme vypsané my na oddělení, které prostředky používáme, takže když sestřičky neví, tak tady mají takový lehký návod, co můžou použít na kterou ránu. Tak to by asi bylo tedy k vlhké terapii. A my máme ještě další podnadpis systém zavedení. Já se omlouvám, já musím říct jednu organizační věc, to asi nebudeme nahrávat, pokud to je, ale přišel tady pán Salamon z organizačního výboru a ti, co parkují podélně tady té cesty, tak si mají přeparkovat, nebo tady jezdí městská policie a dostanete boty. Takže
Chceš to ty? Takže kdyby náhodou, tak opravdu nemáte problém, jo? Takže sůvka mimo. Já jsem se bála, že mi odchází. Takže další podnadpis je FlexiSeal. FlexiSeal je název jednoho výrobku. My máme tady výrobky několika firm, jsou to záchytné systémy k odvodu tekuté stolice. Můžu dát já otázku? Kdo nezná záchytný systém k odvodu tekuté stolice? Všichni znají. Úžasné. Takže asi každý máme nějakou tu svou zkušenost. Já tady máme dva výrobky. Musím říct, že mám zkušenost ještě i s třetím, který ani nevím, jak se jmenuje. Sekko. První jsme vlastně kdysi dostali do ruky FlexiSeal. Opravdový FlexiSeal? Neopravdový FlexiSeal, jak bych to nazvala. Tady toto. Toto je systém k odvodu tekuté stolice. Tady nakonec se dá tady sáček, do kterého to padá. Potom pracujeme taky docela často s ActiveFlow. Oni oba dva splňují v uvozovkách stejný účel, jenom se trošičku jinak zavádějí. To, jak se zavádějí, abych vám ukázala, u toho FlexiSealu vlastně máme takovou čipičku, do které my strčíme prst, nagelujeme a pacientovi zavedeme do rekta. Takže si to takovým způsobem držíme. U ActiveFlow je to trošičku složitější, nicméně jde to též. Tady je intraluminární balonek, který se jedním z těchto portů naplní, tím pádem vám ta koncovka stvrdne, nanese se gel a opět zavede se pacientovi do konečníku. Nesmí se ovšem zapomenout opět vyprázdnit ten intraluminální balonek a poté tedy naplnit balonek, který nám bude udržovat ten záchytný systém. Ty záchytné systémy někde se používají jako prevence vzniku sepse. Určitě je to vhodné u pacientů, kteří mají třeba traumatické rány v oblasti pánve, nohou, stehen, u pacientů popálených, nevím do jaké míry to tedy používají, ale myslím, že jsem slyšela, že v Brně je ve fakultní nemocnici hodně. Potom je velmi vhodné preventivně u pacientů, jako prevence sepse, nebo šíření infekce u pacientů, kteří mají třeba salmonelu, Clostridia, tak tam je to určitě velmi vhodné. Takže zavedení FlexiSealu, my vám to tedy ukážeme, ale ještě bych se rychle zaměřila na komplikace, které tedy mohou vznikat, protože už nic není úplně dokonalé, takhle bych to asi nazvala. Jednou ze závažných komplikací, nebo já bych potom řekla i kontraindikaci zavedení těchto záchytných systémů je pacient, který má vysoké dávky antikoagulancí. Měli jsme pacienty například po infarktu, kteří byli aplikované stenty, měli vysoké dávky antikoagulancí a měli následně zavedený nějaký záchytný systém a došlo u nich k významnému krvácení ze střeva. Takže a velmi pravděpodobně tedy to bylo způsobené balonkem, který tlačil na sliznici toho střeva a díky těm porušeným koagulacím pacienti dramaticky krváceli. Takže tady tohle je určitě jedna z vážných kontraindikací. Jinak ty kontraindikace samozřejmě ví firmy, vědí, kdy se to může a nemůže, je to v tom návodu, ale o tomhletom se moc nemluví, ale ty komplikace opravdu jsou. Jak jim předcházet, tak zaprvé těmto pacientům tedy FlexiSeal nebo nějaký záchytný systém nezavádět a jak předcházet vůbec komplikacím, protože ať si říká, kdo chce, co chce, přece jenom tím, jak ten balonek tlačí na tu stěnu toho střeva, i když někteří říkají, že netlačí, tak svým způsobem tlačí, tak můžou vznikat ty defekty.
Už tady byla zmiňována naše návštěva v Anglii, tak v nemocnici v Colchesteru nám říkali, tam tedy měl záchytný systém zavedený každý pacient. Co jsme viděli lůžko, tak z něho vysel pytlík se stolicí. A oni říkali, že za každé 3 dny kontrolují perektum, lékař kontroluje pacienta perektum. To znamená, že třeba při toaletě vytáhnou ten záchytný systém, zkontrolují perektum, když není nějaký hmatný problém, opět ho zavedou. V nějaké studii jsem četla, kdy taky tady měli problémy s tímto systémem, že docházelo k nějakým defektům v rektu, že třeba během toalety každý den, během toalety, jak ten pacient je otočený na boku, vytáhli tu tekutinu, která je v tom balónku a nechali třeba 2 minuty, 3 minuty, 5 minut bez naplněného toho balónku. Už to nechali jenom tak. V tu chvíli došlo k prokrvení opětné té stěny toho střeva a potom opět naplnili. Takže i tady tohleto se dá použít jako prevence vzniku nějakého defektu ve střevě. Jo? Tak, aby tedy zavedeme tak, co je důležité, před zavedením by měl indikovat zavedení lékař. To je hodně důležité. A před zavedením by měl lékař vyšetřit pacienta per rectum. Jsou oddělení, kde Flexisil zavádí lékař, ovšem je tady tohleto v kompetenci sester, takže sestry mohou, ale předtím by opravdu měl být vyšetřený lékařem. Jedna sestřička tedy točí pacienta na bok, dá se to zavádět i v pozici na zádech, dle mého názoru to není úplně praktické, ale tedy v pozici na boku máme úplně vypuštěný systém, ať už jeden nebo druhý. Potřeme nějakým lubrikačním gelem. Tady máme ten klobouček, tak tady takhle zasuneme prst a zavedeme do konečníku. Máme nachystanou stříkačku se 45 ml vody, naplníme balonek a poté vytáhneme teprve prst a jakoby natlačíme ten balonek směrem dolů, aby pěkně sednul na to rektum. Když budeme mít tady tento active flow, tak jak jsem říkala, musíme si naplnit ten intraluminární balonek. Opět potřeme gelem a stvrdne to, bude to takové tvrdé, takové vypouklé. Potřeme gelem a jdeme zavádět. Tady je to trošičku složitější, někdy třeba ten pacient, když není úplně bezvědomý, má snahu tlačit do toho, takže musíte mít asi trošičku větší sílu, jak se to zavádí, než u toho Flexisilu, protože tady si to vlastně pořád kontrolujete prstem, jedete s tím prstem až do toho rekta. Tady v tomhle případě to víceméně nejde. Ale svým způsobem v pohodě to jde zavést. Jo? Takže takovým způsobem máme zavedený Flexisil, připevníme k posteli a musíme dbát na to, aby byla správná poloha toho pacienta, protože v mnohých případech se setkáváme s tím, že zavedeme tento systém. Ten systém je poměrně drahý a ve chvíli, kdy máme špatně napolohovaného pacienta, ten pacient vlastně je v semirekumbentní poloze, 30 až 45 stupňů, takže on nám pěkně tlačí tím konečníkem na tu hadičku. Tím pádem dochází tady k tomu. Takhle se to zalomí. A ta stolice se kumuluje nad tím balónkem a když se tak kumuluje, tak ona bude mít sílu se protlačit tady kolem toho balónku a pak nám začne záchytný systém obtékat. A my si řekneme, nefunguje to, pryč s tím. Tak Kateřinku, já tě trošku asi pomalu zastavím, protože tohle už se týká Flexisilu hodně. My se musíme věnovat prevenci ještě další, takže kdybys to uzavřela, tak dáme uroinfekci. Dobře. Tak se zase rozmašnila. Jak vezmeš do ruky Flexisil? Prostě to tak je. Takže důležitá poloha a důležité monitorovat záchytný systém, tak aby to všechno fungovalo, abychom byli spokojeni a abychom nešířili infekci stolici. Tak děkuji za pozornost. Já děkuji kolegyním. 2 vteřiny firmám, které mají
Lexicil, potažmo Atifo. 2 vteřiny. Já bych jenom upřesnila, protože tady z této ukázky já, jakože odborník na Actiflo, jsem pochopila, že je to úplně ničemu, protože je to složité, tak proč asi nepoužívat Flexisil, že? Takže chtěla bych říct, že to je jedinečný produkt na našem trhu, který se nepoužívá jenom k odvodu té stolice. Ten intraluminální balonek je tam také na to, aby uzavřel ten kateter a dále je tam ještě jeden vstup, kterým se dá podávat léčivo a irigační tekutina, takže tento vstup se uzavře, aby ta tekutina v tom střevu mohla působit z jakéhokoliv důvodu. Takže jenom toto je taková nejpodstatnější záležitost, ale jinak pokud budete mít zájem, tak samozřejmě vám řeknu daleko více zajímavostí o Actiflo. Děkuji. Velice se omlouváme firmě Hartmann, vlastně to nechtěli, ale samozřejmě snažili jsme se tam prosadit oba. Kdyby to byla firma Dalhausen, tak by nadávala stejně. Takže samozřejmě není toto otázkou zavádění nebo hodnocení vašich systémů. Máme prevenci infekce, prevenci infekcí a tak dále. Takže já poděkuju oblasti Katky a Klárky a teďka fialový tým úroveň infekce. Předávám slovo. Andrej nebo Alice? Takže děkujeme za slovo. Urologický tým dostal konečně možnost. Takže jak víte, urologické infekce jsou na prvním místě nozokomiálních nákaz. Až 37% pacientů trpí infekcí močových cest. Proto jsme se rozhodli, že tento model zacefkujeme tak, jak se má. Budeme používat aseptické postupy, protože nejčastější příčinou vlastně zavedení infekce jsou neaseptické postupy při zavádění močového katetru. My preferujeme močové katetry silikonové, které jsou můžou být zavedené na delší dobu, až 6 týdnů. Nejčastěji dáváme s termistové změření teploty v močovém katetru. Já ještě předám slovo firmě. Dobrý den. Já jenom ve zkratce k těm silikonovým katetrům bych chtěla říct, my je doporučujeme hlavně samozřejmě u pacientů, u kterých plánujete dlouhodobou kateterizaci, protože se vyhýbáte přecépovávání každých 5-7 dní, nebo jak jste zvyklí, ale opravdu pokud tam nejsou jiné příčiny toho, že to musíte vyndat ten katetr, tak mu můžete nechat 6 týdnů, dokonce vím, že nechávají i díl. Takže necháte katetr, necháte močový sáček, vyhnete se přecépovávání, vydávání a samozřejmě riziko katetrové sekce. Jenom ještě bych chtěla říct jednu věc, nevím, jestli z vás, kdo používáte ty celosilikonové katetry, tak je poměrně důležité, aby se neplnil ten balonek vodou, ale glycerinovým roztokem. My ho přikládáme, jsou 2 typy, buď ho prodáváme samostatně ten silikonový katetr, anebo už balený s glycerinovým roztokem. Takže to je jenom taková poznámka, když tak se zastavte na stánku, no, řekneme víc. Děkuji. My si připravíme model cevkování, budeme cevkovat ženu. Nachystáme si sterilní roušku k zarouškování místo zavedení katetru. Máme rukavice, zavedeme, umíme ruce dezinfekci. Rozbalíme si balíček se sterilníma rukavicema. V balíčku máme 5 sterilních tamponů, stříkačku na zavedení glycerinového roztoku do obturace a inzektor. V dezinfekci místa zavedení použijeme antiseptický prostředek určený pro sliznici. Rozbalíme set na oddělenou diurézu.
katetery, poté napojíme na močový katetr, aby nešlo k zbytečnému rozpojování systému. Použijeme silikonové katetry, jak jsme říkali, změřením teploty v močovém filtru. Teď otřeme antiseptickým prostředkem genital směrem zhora dolů. Použijeme 5 tamponů. Na každou stranu 2 a přes střední čáru 1. Tam byly 4. Zavedeme katetr přes podání gelu sterilního. A naplníme obturační balonek roztokem puštění k tomuto naplnění. Katetr trochu povytáhneme, aby to šlo k umístění katetry ve správné pozici. Musíme dbát na to, aby odtok moče byl pravidelný, aby nedocházelo k stagnaci moče. A poprosím kamarádky, na přišla do postu, protože jsme navštívili jeden z posledních možných otvorů, kde naše klientka má. Takže jenom trošičku zblízka. Vzhledem k těm uroinfekcím podle všech studií vlastně největší problém nám opravdu tvoří stolice a kontakt vlastně s tou stolicí. A vlastně tady na tomhle obrázku takovou zvětšeninu Escherichia coli, která tvoří 50% původců všech uroinfekcí. Já jenom, jestli tady sjedete trošičku dolů níž, a takhle vlastně vypadá klasický močový katetr, který byl ponechán velmi dlouhou dobu a vytvoří se vlastně na něm krystalky moče, a nebo je takzvaná krustace. Takhle to může vypadat. No a byli jste navedeni na to, jak se nádherně krásně cevkuje, a vzhledem k tomu, že nám chybí mužský model, tak nemáme správný postup, ale poprosím o jeden maličký, informativní, že toto opravdu je nesprávný postup. Takže děkuji. Samozřejmě vždycky je nejdůležitější opravdu v rámci prevence těch uroinfekcí mytí rukou, dezinfekce rukou a pořád se jenom bavíme o tom, že důležitá je ta prevence. Samozřejmě další problém, který můžeme mít, je dutina břiší, a tam vlastně bavíme se o pacientech, kteří jsou hlavně sepsy, a samozřejmě těch příčin, proč pacienti můžou mít nějaký problém, to se týká močového traktu a dutiny břiší, je strašně moc. Máme pacienty, kteří jsou polytraumatizovaní, máme pacienty, kteří mají úrazy buď z poškození dutiny břiší nebo ne. A samozřejmě máme pacienty, kteří jsou po velkých chirurgických zákrocích, a tam můžeme předpokládat, že nějaký problém v té dutině břiší bude. Já si můžu poprosit zase znovu kameru na k tomu malému obrázku. Určitě všichni víte, co to intraabdominální tlak je. A vlastně problém dutině břiší máme vždycky takový začarovaný kruh, který se točí pořád do kolečka vlastně jedním směrem. Pokud nám vzniká veliký přetlak dutině břiší a může dojít až k nějakému složitému kompartment syndromu, tak se bavíme o tom, že máme utlačená střeva, máme utlačené plíce, vzniká hyperkapnie, hypoxie. Následkem toho zase další je, že se nám zvyšuje intrakraniální tlak. Máme problém se srdečním výdejem, máme problém samozřejmě s průtokem krve v ledvinách
a následně samozřejmě máme taky problém s dolní dutou žilou a pořád se nám to takhle točí do kolečka. Aby jsme věděli, jak postupovat, co dělat, tak máme jednu velkou možnost, kterou provedl v roce 1980 poprvé doktor Krohn a začal měřit vlastně tlak v dutině břišní. Já teď poprosím firmy, kolegyni, a vlastně tím, že nemáme opravdu živého pacienta a můžeme vám nějakým způsobem ukázat, jak vlastně ten edem v té dutině břišní vzniká a jak vypadá, tak máme vlastně takový malinký simulační močový měchýřek a vlastně systém. Těch systémů na to, aby se dal měřit ten tlak v té dutině břišní, je několik, může se měřit přímou metodou, kterou využívají chirurgové během laparoskopii nebo peritonální dialýzy pomocí břišních děl. Dá se samozřejmě měřit ve vagině, dá se samozřejmě měřit nepřímou metodou i v konečníku, ale takovou nejzaužívanější metodou je vlastně měření nepřímé v močovém měchýři. Jednou z ideálních metod je vlastně tady firma, kterou vám předvedeme. Máme u toho takový malinký monitorek, budeme vám simulovat, abyste viděli vlastně, když se zatlačí na ten močový měchýř, tam vzniká ten přetlak, že vlastně ten tlak v dutině břišní se zvedá. Můžete používat k tomu jak set, který se dá koupit kompletně celý, nebo také můžete používat vlastně klasické komůrky, které jste zvyklí si používat, klasické převodníky tlaku. Dobrý den. Já bych vám tady na Zoom předvedla, jak měřit intraabdominální tlak dle našeho teda setu. A první co, tak napojím